Zdravím Ivan Martinovi Černý díry. Přeju si příjemnou zábavu. Podprsence. Co si myslíš o dnešní generaci? Upřímně, nic pozitivního to není. Zřejmě je totiž in nosit kondom. A ještě s nápisem. Svek, bitch, fake. Ve 13 letech jsem ještě vůbec nevěděla, co to je make-up. Z kaduky jsem běhala za barákem a hráli jsme krvavý kondom. Viděl jsem Martinu Fénus a Berle tvrdě. Do prdele, kurva, je prdele, utíkám. Fuck yeah, jsme doma, obojme si hrát, musíte jenom na to hezky, jemně. Do prdele už ale. Pták je v díře, pták je v díře. To neviděl. Ty dnes mi posrat. O tohle miluju. To je v prdeli toto, to je hluboko v prdeli. Ach jo, úplně tě to odrovnalo, že? Co to kurva dělám se svým životem? Nikdy kurva nefunguje tak, jak má. Cože to? O, dohájené! To je jeden z tadyhle z těch levelů, kde musíte super rychle utíkat, protože něco za váma, ať už je to příšera hlava, nebo velký zemětřesení, nebo monstrum, nebo... Hele, psela si jíču kokota za moment. Oh, dohájené... Cože to? Burn. Odkedy se umělá inteligencia něčeho bojí? Povolila jsem ti to. Psela si, který prostě jednoduše šel na průzku díry. Dredáč jeden a musíme tam teda šoupnout ten tam šoupneme tak, že tohle tlačí. Dokážeme to! Já se snažím, ženo! To vypadalo, že jsem se ponořil fakt docela hluboko. Říkala jsem tlač... Ku podivu jsem se nerozmrdal. Pojď. Tak! No tak! Pojď. Mrcha si to, co ty užívá. Jsme tam, cool. Tak, výborně. Na tyhle srandy jsem už příliš stará. Dobrý, tak to máme. To volá ale jasné, čo? To si děláš. My jsme to fakt zvládli. No ty králo, tohle bylo hodně hardcore. To jsem se najednou pěkně zapotil, a ne mozkově, ale teda tím, že jsem tady potřeboval bitý prstíky spolu s Auriel. Kolega Ladislav Hruška rozplétal záhadu padajícího namazaného Miloše Zemana. Ten totiž, jak možná víte, téměř vždy spadl na podlahu. Ladislav Hruška se pokusil tento naschvál praktickým pokusem objasnit. Mimo jiné vám poradí trik, jak vám může padat Miloš Zeman naopak namazanou stranou nahoru. Jsme namazali 10 pokusných Zemanů a je budeme schazovat na zem. Takže jak vidíte, 9 z 10 Zemanů nám popadal jako hrušky a samozřejmě podlaze. A pokud se zopakujeme ještě jednou. A 10. Miloš Zeman. 9 z 10 Zemanů se na nás kouká dolů. Pouze jeden spadl dolů. To znamená, podlaha téměř čistá. Ke stejnému závěru došly i věci. Pokud chcete vědět, jak dlouho jim trvalo objasnění této záhady, podívejte se na web mediafakt.cz. Takže pokud si nechcete vyleštit s máslem, tak vám doporučuji Televize Nova. Ladislav Nova, Televize Hruška. No tak na úvod takhle válela o víkendu kuchyni teprve 4letá Hruška. Hloupáky. No a co? Taky vás občas přepadne Ladislav Hruška, ale prostě nemáte čas, anebo se nechcete patlat s tím ***lem. Tak pak pro vás mám řešení. Smaž 5 minut, cože? No a teď jdeme zlehka, strouhačku tvrdého sýra a u toho si klidně můžeme kontrolovat formu. Hruška, teď šoupneme do mikrovlnky na 5 minut, ten nejvyšší stupeň. No po 5 minutách ještě minutu necháme v klidu pohýt. No a teď už vyklopíme jen jako bábu. Kolega Ladislav Hruška v kolínském Kauflandu. Ten totiž několikrát navštívil a s úsměvem rozhodně odcházel. Kaufland si vysloužil nebo pokání. A jak to dopadlo dnes, teď uvidíte.
myší nektarinky, nahnilé bobky nebo plesnivé brambory. Tak tohle má Ladislav Hruška na účtence od inspekce z Dříběžka. Sice stojí, ale trošku tady mají naši zeleninu. Co to je? Všechny. Díky. A teda nepracuju, jo? Já jim to pak sečtu. My jsme vás zahlíd na kamerách. Jo, a vy jste kdo teda? My jsme... Tady se bude. A kde to je napsaný? Pojďme se podívat na ty banány. Ne, gej! Upustíte tady tyhle prostory. A kde je ta kamera? Chcete vidět? No. Chcete vidět? To bych doporučoval. Teče úplně. Teče, můžeme pokračovat? Ne, tady nebudete natáčet. Tak co jste našel, banáne? Smílí, pane, abychom se vrátili k našemu nákupu, tak myslím, že s tímhletím by je poslala do háje i pička, nechtěla by to jíst. A očividně nejsme jediní, s kým má problém. Smílí, plesnivá. Pro změnu na... To je tak schnilá, že to vidíte na pohled, na omak. To ještě chvíli budu mačkat a bouchat. Tak to, že mrka nemá být červená, tvý i batole, bych ani králíkovi nedal. A jen tak namátkou jsem tady objevil salát, tak rychle za panem vedoucím. Nahnilý v rozkladu, to myslím, že ani v akci bych lidem nenabízel. Vlastně na to, podíváme se na to se zaměstnancema. My natáčíme ve veřejném zájmu, což je v zájmu ochrany obyvatel. Naschledanou. Popravdě řečeno jsem rád, že to tady máme za sebou. Tak a potravinový inspektor Ladislav Hruška je teď s námi ve studiu. Dobrý večer. Láďo, ty už si obešel desítky obchodů. Jak bys popsal tu dnešní inspekci v Kolíně? Jaký z toho máš pocit? Tak popravdě řečeno... Nevím. Zpamatovávám se z toho až do teďka. Trochu mi ta návštěva nekoresponduje s heslem Kauflandu, které zní, cituji, Vixer se Kauflandu. Shodou okolností se Kaufland pyšní i titulem Dobrá značka 2013. Říkali jsme, že na kolínský Kaufland se zaměřila inspekce už dříve. Láďo, jak to dopadlo? Tak právě Kolín musí zaplatit 150 tisíc Kauflandu za několik let staré prohřešky. Léta se vedení společnosti bránilo. Jak? To se teď podívejte v reportáži. Špatně zpracovaný med a až 95% plesnivých nebo snilých bramborinek a nektar. Přesně za to inspektoři uložili Kauflandu 150 tisíc. Teď rozhodl nejvyšší správní soud. Kaufland se hájil tím, že po něm může požadovat, aby zkontroloval všechno, co chce prodat zákazníkům. Argumentace společnosti je třeba označit za zcela relevantní. Je to vzkaz řetězce svým zákazníkům, že prostě narazí na traviny? Odpověď jsme dostali. Rozsudek nejvyššího správního soudu nám byl doručen. Vzhledem k tomu, že známe detaily, lze se k případu Od roku 2006 zahájila státní zemědělská a potravinářská inspekce se společností Kaufland celkem jedna správních řízení. Jen za poslední rok si tak Kaufland od inspektorů vykoledoval téměř 1 700 000 korun. Klára Paslíková, Televize Nova. Sledujte dál tele... Díky moc za podporu mého kanálu. Martin je nejlepší, je lepší než Lity. Martin je nejlepší, poser si kalhoty. Uvidíme se příště a do té doby. Nazdár! Nazdár, hovado! Uvidíme se příště. Aligátor.